Milost a pokoj vám od Boha Otce našeho a Pána Ježíše Krista. Moc jsem se těšil, že se znovu uvidíme a když mě Pavel Šimek oslovil, abych si vybral nějaký červnový termín, tak nakonec toho byl hned vlastně ten první, kde se tady v Betany znovu vidíme. Možná podobně jako vy jsme si mohli něco společně uvědomit. Ti, co znají pravé biblické poselství, tak vědí, že jednou přijdou takzvané nedělní zákony. A možná vás napadlo, ale jak by se to mohlo stát v demokracii. Tady vidíte, když přijde mimořádná situace, mimořádné okolnosti. Jak je vlastně jednoduché ztratit základní lidské svobody. Zhromažďovat se, jít tam, kam chcete. A to vlastně ještě toto všechno probíhalo velmi nekoordinovaně. Každý stát si to řešil po svém. A myslím si, že není potřeba to dál rozvádět, protože každý z nás si může asi uvědomit, jak koordinovaně mohou potom postupovat, až se skutečně budou odehrávat závěrečné události před příchodem Pána Ježíše Krista. Dlouhou dobu jsem také tvrdil, že neznám nikoho, kdo vlastně osobně, mě nejde totiž přes ústa takový ten zprofanovaný marketingový název toho viru, takže já používám podobně jako jeden známý český kardiochirurg název čínská chřipka. A musím říct, že velmi dlouho jsem neznal nikoho, kdo by vlastně se tím nakazil. Ale před nedávnou dobou jeden mladý muž u nás ve firmě k tomu někde přišel. A tak jsme vlastně taky byli čelili tomu být. On musel do karantény, asi tři lidé z jeho nejbližšího okolí, který v ten inkriminovaný čas byli s ním, tak vlastně museli do karantény také. A vlastně teď už se mohou vracet do práce, jejich testy jsou negativní. Ale člověk si uvědomil, že skutečně se to může objevit kdekoliv. A znovu a znovu jsem si uvědomil, že i ten jeden výrok amerického současného prezidenta, který sice kdysi řekl možná trošku neodpovědně, ale v mnoha směrech je pravdivý, že léčba nesmí být horší než nemoc. Samozřejmě světová ekonomika do značné míry teprve pocítí, co všechno vlastně tento virus způsobil a způsobí. Ale pojďme se věnovat tématu našeho dnešního kázání. Téma, které jsem zvolil, má název Muselo se narodit dítě. Četli jsme základní biblický text ze Zjevení z 12. kapitoly. A ukázalo se veliké znamení na nebi. Žena oděná sluncem s měsícem pod nohama a s korunou 12 hvězd kolem hlavy. Ta žena byla těhotná a křičela v bolestech, neboť přišla její hodina. Proč se muselo narodit dítě? No muselo se narodit dítě, aby se něco změnilo. Aby něco bylo jinak. Pamatuje si někdo z vás na NET 98? Je tady někdo takový mezi vámi? Jsou tady takový. Koncem minulého roku jsme mohli znovu prožívat požehnání z návštěvy pastora Dwighta Nelsona, který byl tehdy řečníkem této největší satelitní evangelizace v dějinách naší planety. Dwight Nelson byl účastníkem a hlavním řečníkem československého ASI. A znovu před očima se mi objevil příběh, kdy tehdy malá Melissa plakala štěstím a dojetím. Víte proč malá Melissa plakala štěstím a dojetím? Pastor Dwight měl totiž na začátku své druhé přednášky na pódiu hosty. Stála tam vlastně celá rodina, jedna velká rodina. Byli tam rodiče, starší provdaná dcera se svým manželem a pak asi šestileté děvčátko, malá Melissa. Nežli se Melissa narodila, tak ta rodina prožívala pokojné období. A bylo to až do okamžiku, kdy jejich tehdy dospívající dcera onemocněla nevyléčitelnou leukémií. A tak jedinou šancí na její záchranu bylo najít vhodného dárce. Vhodného dárce kostní dřeně.
Pravděpodobnost a šance na přežití byla naprosto mizivá. Nikdo z rodinných příslušníků tímto vhodným dárcem nebyl. Ani v databázi dárců se nikdo s vhodnou látkou k transplantaci nenacházel. A pak jim jedna lékařka poradila. Kdybyste měli další dítě, existuje poměrně slušná šance, že by právě ono mohlo být tím vhodným dárcem. To znělo nadějně, ale manželé už další děti mít nemohli kvůli onemocnění muže. Přesto díky veliké boží milosti se jim podařilo otěhotnět. A tak se narodila malá Melissa. A nejenom to, lékaři si ověřili, že ona skutečně je tím vhodným dárcem. Museli ještě počkat zhruba jeden rok, aby už mohla být dostatečně silná a zralá k tomu, aby se mohla podrobit neúplně jednoduché operaci transplantace kostní dřeně. Transplantace proběhla úspěšně a život její mnohem starší, již dospělé dcery, tak mohl být zachráněn. Tedy muselo se narodit dítě, aby někdo jiný mohl být zachráněn. Jaký úžasný příběh. Tehdy asi šestiletá Meliska stála na pódiu nádherné a veliké modlitebny Pioneer Memorial Church v Andrewsově univerzitě. Více než 600 lidí v modlitebně a stovky tisíc návštěvníků přednášek po celém světě tak mohli sledovat malou Melisku, jak jí stékají po dětské tvářičce slzy dojetí a radosti. Muselo se narodit dítě. Přátelé, jak je to s námi? Jsme také my nevléčitelně nemocní? Nemocní rakovinou hříchu v našich životech? Víte, jaká je šance na naše uzdravení? Můžete mi říci číslem, jaká je šance na naše uzdravení? A jaká to je číslovka? Nula. Dokonaný hřích se totiž nedá vyléčit ani odčinit. Kdo nám tedy může přinést záchranu? Mohou to být naše rodiče? Může to být náš životní partner? Mohou to být naše děti? Nebo náš nejlepší životní přítel? Nebo přítelkyně? A když se na vás koukám a kývete hlavou, že ne, proč ne? No, protože oni všichni trpí stejnou nevléčitelnou nemocí jako my. Nemohou vyléčit ani sebe, ani nás. Takže jsme všichni v pasti. Bezmocní. A to je to, co říká Bible. Římanům 3. kapitola, verš 22 a 23. Není totiž rozdílu. Všichni zhřešili a jsou daleko od Boží slávy. A aby naše ego pýchy a ego domýšlivosti mohlo být zcela vyléčeno, existuje další biblický verš, který nás uvádí do reality naší diagnózy. Římanům 3. kapitola od 10. do 12. verše. Nikdo není spravedlivý, není ani jeden, nikdo není rozumný, není, kdo by hledal Boha. Všichni se odchýlili, všichni propadli zvrácenosti. Není, kdo by činil dobro. Není ani jeden. A tak existuje nějaká možnost záchrany? Díky převeliké boží milosti je odpověď ano, existuje. A víte, jak zní? Muselo se narodit dítě. Matouš, Evangelium Matouše, 1. kapitola, verš 23. Tam můžeme číst, hle, Pana počne a porodí syna a dají mu jméno Immanuel. To jest přeloženo Bůh s námi. Rodiče Melisy počali miminko zdravotnímu stavu navzdory. Ale že počne Pana? To již není pouze navzdory věku nebo zdravotnímu stavu.
To je navzdory všemu takzvaně lidsky vědeckému. Muselo se narodit dítě. Bůh sám se snížil do podoby člověka, abychom my mohli být uzdraveni. Aby mohla proběhnout transplantace našich nevyléčitelně nemocných charakterů. Aby metastázující hřích v našem nitru mohl být vyléčen léčivou mocí Ducha Svatého a my jsme mohli být uzdraveni zpět k Božímu obrazu. Filipským 2. kapitola, verš 5. a 6. říká o tom dítěti toto. Nechtě mezi vámi takové smýšlení jako v Kristu Ježíši. Způsobem bytí byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl. Muselo se narodit dítě, aby se něco změnilo, aby někdo mohl být zachráněn. Znáte i vy nějaké příběhy, kdy se muselo narodit dítě, aby se něco změnilo? Aby někdo mohl být zachráněn? Já bych rád nejprve zmínil 7 příběhů zapsaných v Bibli. 7 krátkých příběhů. Pojďme po pořadě. Jako první mě napadl příběh Šéta. Druhá generace lidí na naší planetě. Ten se narodil proto, aby byl znatelný rozdíl mezi Božími dětmi a dětmi temnoty. Genesis 4. kapitola to popisuje, verš 25 a 26. I poznal opět Adam svou ženu a ta porodila syna a dala mu jméno Šét. To je do klína vložený. Řekla, Bůh mi vložil do klína jiného potomka místo Abela, kterého zabil Kain. Šétovi se narodil syn, dal mu jméno Enoš. Tehdy se začalo vzývat jméno Hospodinovo. Jako další v pořadí bych zmínil příběh malého Izáka. Po době, které se říká doba patriarchů, přišla další epocha, která se může nazývat epochou izraelského národa. Bůh vyvedl Abraháma ze zkaženého a modlářského Úru v dnešním Iráku. Po celých dekádách čekání se mu narodil zaslíbený syn Izák. Rodí se tak počátek izraelského národa, který měl inspirativně plnit roli Božího lidu, a to pro všechny národy tohoto světa. Genesis 12. kapitola, verš 3. totiž říká, v tobě Abraháme, dojdou požehnání veškeré čeledi země. A Genesis 22.18, a ve tvém potomstvu dojdou požehnání všechny pro národy země. Avšak v Izákovi dal Hospodin Abrahamovi alespoň vzdáleně prožít nejtěžší okamžiky v historii celého vesmíru. A to nezměrnou Boží lásku při převliké oběti Božího syna. Židům 11. kapitola velkých postav víry, od 17. verše hovoří o tomto. Abraham věřil a proto šel obětovat Izáka, když byl podroben zkoušce. Svého jediného syna byl hotov obětovat, ačkoliv se mu dostalo zaslíbení a bylo mu řečeno, z Izáka bude pocházet tvé potomstvo. Proto dostal Izáka zpět jako předobraz budoucího vzkříšení. Jako třetí postavu v historii bych rád zmínil Josefa. Josef se narodil Jákobovi z jeho milované ženy Ráchel. A skrze Josefa zachránil Hospodin nejenom Egypt, ale mimo jiné také tehdy ještě nepočetný izraelský národ před hladomorem. Genesis 30. kapitola od 22. verše. I rozpomenul se Bůh na Ráchel, vyslyšel ji a otevřel její lůno. Otěhotněla, porodila syna a řekla, Bůh odňal mé pohanění. Dala mu jméno Josef. Skrze Josefovu věrnou službu
Bůh zajistil podmínky k úžasnému vzedmutí se a rozmnožení izraelského národa. Židům 11. kapitola, verš 22. k Josefovi ještě poznamenává. Josef věřil a na sklonku svého života řekl, že synové izraelští vyjdou z Egypta. A tak se, přátelé, muselo narodit další dítě. A vy víte, že teď mluvím o Mojžíšovi. Bůh Mojžíše používá jako předobraz Krista, který vede boží lid do zaslíbeného božího království. Židům 11. kapitola od 23. verše. Mojžíšovi rodiče věřili a proto svého syna 3 měsíce po narození ukrývali. Viděli, že je to vyvolené dítě a nezalekli se královského rozkazu. Vidíte, to je i v dnešní době pro nás povzbuzení. Nemusíme se zaleknout královského rozkazu. Mojžíš věřil a proto, když dospěl, odepřel nazývat se synem faraonovy dcery. Raději chtěl snášet příkoří s božím lidem, než načas žít příjemně v hříchu. Bratři a sestry, muselo se narodit dítě. Nyní se dostávám k 5. příběhu, k narození malého Samuela. Pardon, ještě před Samuelem k narození malého Samsona. Mě už ty písmena, jak pořád hůř a hůř vidím, trošku splývají před očima. Samson opět měl být zachránce pro izraelský národ a měl ukazovat na Krista. Skrze Samsona Bůh chtěl vysvobodit neposlušný izraelský národ z rukou Pelištejců. Bůh Samsonově mamince řekl toto. Kniha Soudců, 13. kapitola od 3. verše. Hle, ty jsi neplodná, nerodila jsi, avšak otěhotníš a porodíš syna. Proto se teď měj na pozoru, nepij víno ani opojný nápoj a nejes nic nečistého. Hle, otěhotníš a porodíš syna, ale jeho hlavy se nesmí dotknout břitva. Ten chlapec bude od mateřského života boží zasvěcenec. On začne vysvobozovat Izrael z rukou Pelištejců. Jako 6. v pořadí nemohu nezmínit narození Samuela. Jeho maminka Chána byla dlouho neplodná. Tato zbožná žena se však modlila k Hospodinu. První kniha Samuelova, 1. kapitola od 11. verše. Chána složila slib, řekla, Hospodine zástupu, jestliže opravdu schlédneš na ponížení své služebnice. Nezapomeneš a rozpomeneš se na mne, jestliže na svou služebnici nezapomeneš, ale daruješ své služebnici mužského potomka. Daruji jej tobě, Hospodine, na celý život. Břitva se jeho hlavy nedotkne. A jak víme, ze Samuela se stal jeden z největších proroků v dějinách tohoto světa. Prorok, který na boží pokyn pomazal mladého Davida za krále nad Izraelem. A tak se muselo narodit dítě. Jako 7. jsem si zvolil Jana Křtitele. Narodil se proto, aby se něco přihodilo. Aby se stalo to, co bylo řečeno ústy proroku. Izajáš 40. kapitola, verš 3. O Janu Křtiteli je psáno jako o hlasu volajícího. Připravte na poušti cestu Hospodinu. Vyrovnejte na pustině silnici pro našeho Boha. A potom nový zákon v Matoušově evangeliu to potvrzuje. 3. kapitola, verš 3. To je ten, o němž je řečeno ústy proroka Izajáše, hlas volajícího na poušti. Připravte cestu Páně, vyrovnejte mu stezky. Samotný Pán Ježíš Kristus o Janovi Křtitelovi řekl toto. Lukáš 7, 28. Pravím vám, mezi těmi, kdo se narodili z ženy, nikdo není větší než Jan.
Kromě těchto 7 stručně zmíněných příběhů mne ale oslovil ještě jeden další. Jedná se o příběh krále Davida. David miloval Hospodina, přesto se dopustil strašlivého hříchu. Nechal zabít svého věrného služebníka Uriáše. David totiž předtím svedl Uriášovu ženu a ta otěhotněla. A z tohoto cizoložství se narodilo miminko, syn, kterého David miloval. V 2. knize Samuelové ve 12. kapitole v 16. verši můžeme číst: David kvůli chlapci hledal Boha a tvrdě se postil. Pak šel domů a ležel přes noc na zemi. Víte, toto malé miminko se muselo narodit a záhy zemřít, aby David poznal svůj hřích, aby jej v lítosti Pánu Bohu vyznal. Mohu říct, že v tomto slova smyslu je to i můj příběh. Muselo se narodit dítě. Musel se narodit malý Maxíček, kterého jsem si moc a moc zamiloval. Záhy však onemocněl a pak zemřel. Bůh skrze lásku k mému vlastnímu miminku mne naučil poznat můj vlastní hřích a ošklivit si jej. Muselo se narodit dítě, aby se něco změnilo. Až po narození miminka David pochopil to, čeho se dopustil. Také mě dal Bůh po narození Maxíčka laskavě a s láskou poznat, že mám zcela špatně poskládány své životní priority. Skrze lásku k mému malému Maxíčkovi jsem mohl lépe porozumět nezměrné boží lásce ke svým dětem. Dětem, které se již v Adamovi a Evě nechali svést k hříchu. A když se nad tím zamyslíme, tak boží láska musí snést smrt Abela, který byl zavražděn svým bratrem. Proto se musel narodit Šét. Boží láska se musí vyrovnávat i se zánikem při potopě a opětovně s lidskou nevěrností při stavbě babylonské věže. Proto je povolán Abraham, kterému se musel narodit Izák. Následně Jákob bere otázku prvorozenectví do svých rukou. A tak boží láska musí zkoušet jeho věrnost, než se narodí z milované ženy Ráchel syn Josef. Boží láska povolává Josefa, aby se stal zachráncem Egypta. Avšak hned v dalších generacích Egypťané splácí svůj vděk krutým zotročením božího národa. A tak se muselo narodit další miminko, Mojžíš. Skrze Mojžíše dovede boží láska vyvolený boží národ až do zaslíbené země, která oplývá mlékem a medem. Ale jaký je vděk Izraelců? Nevěra a neposlušnost. A tak boží láska povolává dalšího zachránce. Narodilo se miminko Samson. Přicházejí další nevěrné generace a boží láska reaguje na upřímnou modlitbu jedné zbožné ženy, Chany. A tak se musel narodit maličký, vyprošený od Hospodina Samuel. Z něho se stává veliký boží prorok. Izraelci i nadále prožívali své pády a vzestupy a padají stále hlouběji. Dostávají se do babylonského zajetí, ale boží láska o ně stále pečuje. Dostanou možnost vrátit se ze zajetí zpět a někteří z nich toho dokonce i využijí.
Boží láska zaslibuje v jasném časovém proroctví narození Božího syna. A s tím souvisí, s narozením Božího syna souvisí další událost. A víte jaká? Muselo se narodit dítě. Protože několik měsíců před narozením Mesiáše se narodil ten, kdo byl povolán k tomu, aby Mesiáši vyrovnal stezky. Jan Křtitel připravuje Boží lid na příchod Mesiáše. Boží láska se ale znovu musí vyrovnávat s tím, jak krutě naloží někteří samozvaní zástupci Božího lidu právě s Janem. A pak přichází ta největší událost v historii vesmíru. Jak se jmenuje ta událost? Muselo se narodit dítě. Boží syn se stal člověkem, aby všem lidem představil, jaký je opravdový charakter milujícího Boha. Ježíš se narodil pro tebe i pro mne. Narodil se proto, aby za tebe i za mne zemřel prožitkem druhé smrti. Tedy smrti, ze které již není žádné vzkříšení. Smrti trvalého odloučení od Hospodina. Kdy se rozhodlo o tom, že k naší záchraně přijde tento král celého vesmíru, Boží syn? Kdy se o tom rozhodlo? Efeským 1. kapitola, verš 4. V něm, tedy v Kristu, nás již před stvořením světa vyvolil, abychom byli svatí a bezposkvrny před jeho tváří. A první list Petru v 1. kapitola, verš 20, vlastně říká jinými slovy to samé, že Ježíš byl k tomu předem vyhlédnut před stvořením světa a přišel kvůli vám na konci času. Pokud bychom padli do hříchu, pokud bychom naletěli ďáblovým svodům, pak by se muselo narodit dítě. Pokud by naše situace byla bezvýchodná, pokud by neexistovalo žádné jiné řešení naší záchrany, pak by se muselo narodit dítě. Pokud bychom my se k našemu nebeskému Otci obrátili zády, pokud by ochladla láska mezi lidmi, pak by se muselo narodit dítě. A tak se také stalo. Janovo evangelium 3.16 říká, neboť Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Víte, Boží láska má vždy připraveno řešení. Toto řešení existovalo již před stvořením tohoto světa. Jednalo se o láskyplné a milostivé opatření v případě, kdyby první lidé neobstáli ve zkoušce věrnosti Bohu. Koloským 1. kapitola od 13. verše o tom také hovoří. Koloským 1, 13 až 20. Bůh nás vysvobodil z moci tmy a přenesl do království svého milovaného syna. V něm máme vykoupení a odpuštění hříchu. On je obraz Boha neviditelného, prvorozený všeho stvoření, neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi. Svět viditelný i neviditelný. Jak nebeské trůny, tak i panstva, vlády a mocnosti. A všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On předchází všechno. Všechno v něm spočívá. On jest hlavou těla, totiž církve. On je počátek prvorozený z mrtvých. Takže je to on, jenž má prvenství ve všem. Plnost sama se rozhodla v něm přebývat, aby skrze něho a v něm bylo smířeno všechno, co jest, jak na zemi, tak v nebesích, protože smíření přinesla jeho oběť na kříži. Oběť s celovesmírným dosahem. Tento náš milující nebeský Otec na nás někdy pro naše vlastní dobro musí dopustit i životní zkoušky.
A ty nám pak mají na pomoci k bezpečnému návratu na tu úzkou stezku, která vede k věčnému životu. Jestliže důvěřujeme Pánu Bohu celým svým srdcem, pak taky máme jistotu, že na nás nedopustí více, než kolik jsme toho schopni unést. A to také říká Boží slovo. Každé zaslíbení je podmíněné. A v 1. Korinským 10.13 máme napsáno, nepotkala vás zkouška nad lidské síly. Bůh je věrný, nedopustí, abyste byli podrobeni zkoušce, kterou byste nemohli vydržet. Nýbrž spolu se zkouškou vám připraví východisko a dá vám i sílu, abyste mohli obstát. Pán Bůh odpustil Davidovi strašlivý hřích. A pak se Davidovi a Batšebě narodil další syn. Druhá kniha Samuelova ve 12. kapitole ve verši 24 a 25 o tom hovoří. Pak David potěšil svou ženu Batšebu, vešel k ní a spal s ní. I porodila syna a on mu dal jméno Šalamón. Toho si Hospodin zamiloval a ohlásil skrze proroka Nátana, že ho mají pojmenovat Jedidiáš, což v překladu znamená Hospodinův miláček. Že ho mají pojmenovat Jedidiáš kvůli Hospodinu. Já jsem kdysi přišel o svého prvorozeného a milovaného syna Maxíčka. Ale vlivem této události a nesmírné Boží lásky jsem si zamiloval Pána Ježíše Krista nade vše. Přicházely i další zkoušky, kterými mne Boží láska provázela. A Boží láska znovu a znovu potvrzovala svoji neochvějnou věrnost. Bůh mi dal nakonec další 4 syny. Možná to ještě všichni nevíte, ale 5. nyní očekáváme. A na toho 6. se smíme těšit při příchodu Pána Ježíše. Muselo se narodit dítě. Bez toho bychom tady dnes v této sestavě nebyli. Koncem minulého roku jsme navštívili právě s pastorem Dwightem Nelsonem právě tady v BB centru jedinou adventistickou školu v České republice, tedy školu Eliáš. Když jsem krátce žákům a zaměstnancům školy představil našeho milého hosta, tak mě přemohly, tak jako kdysi, malou Melisu, slzy dojetí a radosti. Uvědomil jsem si tehdy a tam, že bez evangelizace net v roce 98 by nebyla žádná škola Eliáš. Nebyl by rozhodně ani zbor Betany. Nebyly by ani zbory ve Štětkovicích a na Sedlčansku. S mnohými z vás bychom se vůbec neznali. Před evangelizací net 98 se muselo narodit dítě. A to má dopady jak pro tento život, tak především pro věčné životy. Pán Ježíš Kristus slíbil, že se vrátí. Přijde jako Pán pánů a Král králů. Přijde proto, aby vzal své děti domů. V dnešním zamyšlení jsem zmínil některé velikány biblických dějin. Pro ně platí stejné zaslíbení, jako pro nás dnes. Máme ho v listě Židům v 11. kapitole od 13. verše. Ve víře zemřeli ti všichni, i když se splnění slibů nedožili. Nýbrž jen z dálky je zahlédli a pozdravili, vyznávajíce, že jsou na zemi jen cizinci a přistěhovalci. Tím dávají najevo, že po pravé vlasti teprve touží. Kdyby měli na mysli zemi, z níž vykročili, měli možnost se vrátit, ale oni toužili po lepší vlasti, po vlasti nebeské. Proto sám Bůh se nestydí nazývat se jejich Bohem. Vždyť jim připravil své město. A tak
Bratři a sestry, muselo se narodit dítě, aby také platilo zaslíbení, kterým bych rád zakončil naše dnešní biblické zamyšlení. Máme ho napsáno v Janově evangeliu ve 14. kapitole od 1. verše. Vaše srdce, ať se nechvěje úzkostí. Věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho příbytků. Kdyby tomu tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. A odejdu-li, abych vám připravil místo, opět přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli, kde jsem já. Amen.